dalšímu vystupujícímu, respektive další vystupující, kterou bude žena, když nás přesvědčí, že jsme všichni krásní, a to jak na těle, tak na duši. Údajně, jak mnohem zmíníte šatník, můžete pronikat hlouběji do své duše. Já jsem se pro dnešek změnil a nechám si projít hlavou, kam asi dojdu. Poprosil bych, aby na toto pódium, které znamená oběť Ježíši Kristu nebo věnu, podobným dorazila Světlana Čimerová. Dobrý den. Je mi velkým potěšením sdílet a já začnu z ostra. Mám pěkný nohy, ale musím sem, abych na to viděla. Tohle jsem všechno já, to je dobrý příběh. Maminka si mě přivezla v Říšku z Ukrajiny v 8. měsíci těhotenství v 61. roce. Tady jsem vystudovala ekonomickou školu a 20 let jsem byla zaměstnaná ve farmaceutickém průmyslu. To je daleko k zážistice, ale zkoumala jsem člověka, vždycky mě zajímal člověk. A zajímal mě jako celek. Nesmírně mě zajímalo, proč je někdo štíhlý, proč je někdo tlustý, proč je někdo křivý, proč je někdo rovný a jak souvisí postoj našeho těla s postojem životu a jak 5 emocionálních zranění ovlivňuje naše tělo. A tělo taky potřebujeme obléknout a není náhoda, jak se oblékáme, protože to, co je uvnitř, je na povrchu, takže pokud máme uvnitř zmatek, tak na povrchu je také zmatek. Výborný diagnostický prvek je bota. Obutí je velmi důležité, pokud nevíte, tak podpatek je falický symbol. A to je taky zajímavé, jak modní průmysl vyrábí botičky, aby nám deformovaly nožičky, protože na nohách je nejdůležitější displej celého těla a pokud je zdeformované chodidlo, je zdeformovaný celý člověk, včetně myšlení. Takže to určitě stojí za zamyšlení, ono se nic nedá od sebe oddělit. No a samozřejmě nejdůležitější displej našeho těla je obličej. Obličej je jako otevřená kniha, ve které přečteme naprosto cokoliv. Tady už je jasně citelná nemoc, tedy nemít moc nad sebou samým. A líčení by v tomhle případě mělo vypadat jenom tak, abychom se na sebe mohli podívat, jak bychom vypadali, kdybychom byli zdraví. Nesmí to být lepení kontrolek, to v žádném případě. No a samozřejmě, pokud chceme být zdraví, tak musíme taky zdravě jíst a zdravě pít. Pokud něco nežere mys a plíseň, tak by to rozhodně neměl jíst ani člověk. A doporučila bych nejíst nic, na co je reklama v televizi, to je většinou nejedlé, to je jasná zpráva. Velkým diagnostickým prvkem a nejintimnějším jsou pro mě vlasy. Vlasy jsou jako život, to, co děláme se svými vlasy, tak žijeme svůj život. Pokud si někdo na hlavě vyrobí nějaký komplikovaný účes, tak komplikované má také myšlení. Podle účesu můžeme poznat, jestli jdeme s životem nebo proti němu. Barvení vlasů je velká kapitola, je to taková terapeutická záležitost. U blondýnek se často objevuje program uvíznutí v dětství v roli holčičky. Takže pokud přijmeme vlastní barvu vlasů, můžeme se posunout hodně dopředu. Rezonuje to? Rezonuje to. Červená barva vlasů způsobuje neklid a je naprosto jasné, že řešíme nějakou žhavou životní situaci, a to velmi žhavou, a ta se usazuje v játrech a ve žlučníku. Žlučníkové kameny v podstatě je zbytnělá zloba, takže pokud to vyřešíme, posuneme se. No a co mě baví opravdu velmi, je probouzet v ženách ženskost. Jana Radová říká, že žena by měla být jako vagína, jemná, vstřícná, podajná a vlahá. Protože pokud to tak není, tak je život velmi těžký. Totiž probuzená žena může probudit i muže, jinak to nejde. No a pokud ale přijmeme roli hodné holčičky, tak to taky není dobrý program, protože nežijeme svůj vlastní život. Tady je potřeba rozpustit vlasy a probudit v ženě zase smyslnost. To je přesně to, co měla tahle žena třeba potlačené. Je to nádherně vidět v šatníku, měla takový strohý šatník, takový neženský. A jakmile změníme nějaké myšlenkové vzorce, tak naprosto logicky musíme změnit i šatník. Protože v šatníku jsou všechny ty vzorce a ta minulost, ty vzpomínky jsou tam uložené. Velkým tématem jsou šediny. Šediny vůbec nesouvisí se stářím, je to úplně jiné téma. A přijmout šediny znamená v podstatě přijmout sám sebe v té podstatě.
přiznat si barvu. Tady je jasně vidět, že blondětá barva neomlazuje. Ta fotka je stará 5 let v té blondětě. Tady je krásně vidět, že spousta žen mi totiž tvrdí, že jim by šediny neslušely, že by jim vypadaly staře, že by byly neupravené. To jsou všechno jenom výmluvy, to není nic jiného. Tady je vidět, že ženy šediny sluší, pokud je s nimi srovnaná. Pokud vyzařuje svou ženskost a je srovnaná s šedinami, tak se nemusí líčit, není to vůbec důležité. No a pak máme ženy, které si barví šediny na černo, to je docela peklíčko. Tam zbavit se černých vlasů je velký problém a vždycky signalizují, že nechceme vidět, aby nám bylo vidět do hlavy. To je ta černá barva. A ve vlasech se drží minulost, tak jako se bojí ustřihnout. Tohle je žena, která se nikdy nelíčila, nikdy si nebarvila vlasy a chtěla se jenom potkat se svojí ženskostí. Takže to byl jenom takový mžik, už to nikdy nebude dělat, ale ten pocit už tam vždycky zůstane. Stáří totiž vůbec nemusí být o tom, že budeme někde ležet neschopně v endelfeldence, vždycky záleží na tom, jak se k tomu postavíme. Stáří může být velmi pestré, velmi veselé, může to být velká jízda, to v každém případě. A já velmi miluji inspirátory a jeden takový inspirátor je Xana Batty. Nalevo ji vidíte v původním stavu v 51 letech, napravo v 58 letech. Žádný skalpel, žádná operace, jenom palpační techniky. Všechno omlazené vlastníma rukama. Tělo je tvárné do 75 let a dá se dokonale vytvarovat. To je dobrá informace. No a pokud jsme už přijaté ve své podstatě, tak může přijít taky harmonický partner. Harmonické partnerství poznáme podle toho, že jsme si trochu podobní. Ten druhý obrázek je jasný, jasný, že? Harmonický partner zvládne i naši cykličnost. No a na závěr, pro nás, pro ženy, je určitě lepší být trochu vadná a vysmátá, než bezvadná a vysátá. Takže ženy, předvánočně, sklidnit nohy nahoru a pečte na to. Děkuji.